Zdravím všechny šílence, tady je opět Jonimo u našeho druhého tolku, u našeho druhého Babylonu, když už jsem to takhle nazval. Tak, a prvou bych chtěl poděkovat za ohlasy za ten první díl, já jsem totiž nevěděl, jaký přesně budou reakce. A podle reakcí, co jste mi psali, to vypadá velice dobře, já jsem za to rád. A hlavně bych chtěl poděkovat, že jste mi pomohli s tím intrem, protože jak víte, to první, co jsem vydal a už jsem měl přetočený ten talk, tak jsem ho tam dal do toho. Pak ty ohlasy na to intro byly takový zvláštní a já to uznávám, proto jsem udělal druhý intro, který vlastně už je v tomhletom díle a to jste mi zhodnotili hodně dobře nebo rozhodně líp než to první, takže u tohohle druhého asi zůstaneme. U toho asi zůstaneme. Tak a co dál? Dneska asi nic vyloženě kritizovat nebudu. Toto jako neznamená, že minule, když jsem se jakoby opřel do nejfejka, do toho malého kluka, tak jako to neznamená, že bych se měl takhle opírat v každém díle do něčeho. Vždycky jenom prostě budu reagovat to, co se mi zdá vhodný. Samozřejmě spousta věcí mi může uniknout a nebo o nich ani nebudu vědět, tak o nich nebudu moc mluvit, jo. Takže proto vy i vy můžete psát vlastně podměty do komentářů, otázky a kdo ví, co ještě. Pardon. Kdo ví, co ještě. Tak. Teďka hudební, jo, já jsem si tady totiž napsal už takový menší seznam nebo strukturu, o čem bych chtěl dneska mluvit. Dneska to nebude tak dlouhý jako minule, doufám teda, jenom tak, co vlastně z mýho života a co se teďka za poslední dny stalo, tak je to úplně jednoduchý, možná o tom někdo ví nebo neví, dával jsem to i na Facebook, nebo takhle, nedával jsem to na Facebook, ale proběhlo něco na Facebooku a to znamená, že teďka jsem měl nedávno narozeniny, kde se to vlastně lidi dověděli z Facebooku, protože si tam nepamatuju, měl jsem tam prostě datum narození, tak mi to tam samozřejmě vyskočilo. Vidíte, jak je důležitý být na Facebooku. I když já teda Facebook v oblibě teda moc nemám, ale chápu, že je to určitý způsob komunikace i s váma, takže proto ho mám. Takže ten, kdo tam ještě nejste, tak si mě přidejte, pokud chcete nějaké novinky a tak. No. Takže jsem, jo, abych to vlastně nepověděl, takže jsem měl teda ty narozky a teďka vlastně o víkendu dneska už je pondělí půl jedný, dobrý, to takhle nahrávám v noci, mám na to klid, tak teďka je pravda o víkendu, čili toho 17-18, mám takový dojem, že nevyšlo ani žádný video, protože jsem prakticky neměl co dělat, protože jak jsem dělal ty narozky, tak na tenhle víkend jsem měl naplánovanou oslavu na sobotu, takže já jsem byl zaneprázdněn úplně jinýma věcma, než jsou věci okolo YouTube, že jo, takový ty přípravy a pak ta samotná oslava, která byla super, byla bujará, vypilo se hodně limonády a tak, že to bylo skvělý. Původně jsem myslel, že bych i něco natočil z toho, protože mám vlastně kameru, ale nakonec z toho vyšlo jenom jedno video, který už jsem uploadnul, to je ten sousedovic pes, jak se tam máchá v tom belíku, no a pak už jsem se k natáčení nedostal, takže, ale tam asi o nic byste zásadního nepřišli, tam prostě byli známí kamarádi a tak, prostě klasická oslava, bylo to fajn. No, tak to bych uzavřel toto, to bylo asi jako nejzásadnější, co se teďka dělo přes týden, no jinak samozřejmě práce a takový normálka. Tak a ještě bych, a teďka už ohledně YouTube. Já nevím, jestli hodně lidí, nebo asi to moc lidí neví, ten, kdo mě sleduje, protože chápu, že většina lidí mě sleduje třeba kvůli Minecraftu, nebo teďka kvůli Cube Worldu, který vlastně točím a má velkou, celkem velkou sledovanost.
Pokud bych se měl zastavit u toho Cube Worldu, tak mám takové trošku obavy, aby z toho nebylo za chvíli prostě nějaký velký klišé, protože teďka to točí opravdu každý. No, musím teda říct, že je to jedna z nejsledovanějších sérií teďka u mě, což mě i překvapilo. A jsem tomu rád, že ty lidi, i když teď je jakoby toho plný tupko, takže to ty lidi, co koukají zrovna na mě, že je to baví, to je super. Ono, já si myslím taky, já mám takovou, vždycky když jsem koukal nebo koukám na nějakýho let's playera, nebo gameplayera, nebo vlogera, nebo to je jedno, prostě na to, na koho se mi dobře kouká, nebo se mi i dobře poslouchá, tak já ty lidi většinou sleduju vyloženě úplně ne kvůli tomu, co točí, jakou hrají hru, ale spíš jakým stylem tě to komentujou a ty lidi mě baví tím svým projevem spíš, než vyloženě, že, protože teďka právě příklad u toho Cube Worldu, teďka to začalo točit hodně let's playerů, i těch známých tady u nás vlastně, a už se tam objevují takový komentáře typu a když to hraje gamer, a když to hraje Vedry a Joker a nevím, blablabla. A podle mě to, když to ty lidi baví, já jsem to taky začal natáčet kvůli tomu, že ta hra je super prostě. Je pravda, že jsem to natáčel asi den, dva po tom, co to bylo ke koupi, takže relativně brzo, za což jsem rád teda. A že tím jsem vlastně získal ten můj Cube World, ta série, ty diváky, že to tady ještě nebylo. Pak až, já nevím, týden, dva na to přišli až ty ostatní, což jsem rád, ale to vůbec nemění v to, o čem jsem mluvil, že já, když někoho sleduju, tak třeba ten díl může být, já nevím, nudnej, nebo ať už jde o Minecraft, nebo o jinou hru, nebo jakoby relativně nudnej, no. Ale já většinou ty lidi sleduju, že mě baví je poslouchat, jo. Je samozřejmě jasný, že pokud by u někoho ta série, že by za ten díl nic neudělal, byla nějaká dlouhá, tak by mě to pak asi přestal bavit, ale to prvotní je, že ty lidi sleduju a poslouchám, protože mě baví je poslouchat. No. To by bylo k tomuhle, jo, a já jsem k tomu Cubeboardu úplně odbočil. Já jsem chtěl poukázat na to, jo, já jsem začal s tím, že ten, kdo mě sleduje, tak asi málo kdo ví, že já mám ještě, jo, já mám tady jeden seznam videí na mém kanále, kde uveřejňuji moji hudební tvorbu. Takže koho by třeba zajímalo i moje více či méně, teď mi vypadlo to slovo, více či méně, prostě nějaké pokusy o tvorbu muziky, mám tam dokonce i nějaký se zpěvem, bohužel, to vám nezávidím. Protože ten, kdo to asi neví, tak já hraju i na kytaru, asi nějaký 20 let už. Takže pokud by někoho zajímalo ty hudební díla, stačí se podívat do mých seznamů videí a je tam hudební tvorba přímo seznam videí. To bylo zajímavé, že je tam dvakrát seznam videí, dobře. No a to bych chtěl jenom upozornit, že pokud chcete, můžete se i podívat. A teďka se vrhneme ke komentářům. To hlavní téma, o čem jsem chtěl vlastně mluvit, ono to nebude dlouhý, ale je pokud je Roupíkův a Nosíkův projekt New Community, pokud asi všichni vědí, o co jde, já to jenom tak rychlosti zopakuju. Je to jejich projekt, kde chtějí vlastně podpořit nový tváře na československém YouTube ohledně Minecraft tvorby. Protože jak víte, ono je tady toho hodně a ne všechno je kvalitní a i já už jsem narazil, když jsem si takhle projížděl YouTube třeba na dobrý let's playery nebo na dobrý videa, ale ti lidi nejsou natolik známí, aby se mohli nějakým způsobem prosadit. Já jsem taky neznámý, samozřejmě. Jo, abyste si neříkali, že si myslím, že mám, já nevím, prostě 1000 odběratelů, že si můžu pískat, to ne. Já jsem samozřejmě za to rád, já jsem měl vlastně kliku
na tohleto a jsem rád, že to ty lidi baví, ale o mě jsem se teďka vůbec nechtěl bavit. No a oni právě kvůli tomuhle vytvořili projekt New Community na podporu právě těm kvalitním, ale ne moc známým nebo úplně neznámým let's playerům. A jedná se o to, že oni zřídili na YouTube přímo kanál pro tenhle projekt a já jsem si to nepřipravil, tak já se teda omlouvám. Jo, počkat. Aha. Oni připravili přímo kanál, kde právě budou postupně uveřejňovat ty nové tváře. No tak, teď se mi to nenačítá. Už se mi to načítá. Já si teďka, abyste věděli, otvírám zrovna svůj web, kde jsem o tom psal v červenci. Myslím, kdy ten projekt de facto začal, tak jsem o tom psal článek, takže pokud vás to zajímá, můžete se podívat na můj web. A jsou tam i dvě videa přímo, to jejich reprezentativní, který mají i na tom svém kanálu ncnew.com. Odkaz určitě dám do popisku. A jedná se o to, že oni vlastně ti let's playeri neznámí, ale i třeba jenom diváci, nějaký divák třeba ví o někom kvalitním, který prostě nemá takovou sledovanost a přitom je to pěkný, přitom se na to dá koukat a je to opravdu kvalitní, tak můžou posílat taky přihlášky. Anebo ten samotný let's player si může podat přihlášku do tohohle velkého projektu New Community. Kam tu přihlášku poslat, jsem chtěl říct. To tady říkat asi přímo nebudu, to právě chci, abyste se podívali na ten můj článek, anebo si přímo na YouTube kanále našli kanál MC New Community, to dám samozřejmě do popisku, jak už jsem říkal, kde vlastně máte od Nosíka Roupíka veškerý informace k tomu projektu, mají to všechno v tom popisku toho videa. No, to by bylo k tomuhle. A samozřejmě, proč o tom hlavně mluvím, samozřejmě, abyste o tom věděli, aby to vešlo ve známost, protože oni, co vím, co říkal Nosík, že těch přihlášek už tam mají strašně moc, ale že, já si tady zapnu ten jejich, jo, že oni těch přihlášek mají strašně moc, ale jak uznáte sami, oni nemůžou začít jakoby uveřejňovat ty nové tváře, pokud na tom jejich vlastně projektovém kanále nebude dostatek lidí. Teď je tam nějakých, teď na to koukám, nějakých 2720 odběratelů, což je jakoby málo. Oni, já vím, že mám takový dojem, že oni to plánovali původně tak, že až tam bude aspoň, nevím, myslím, že mluvili o 10 000, tak pak začnou uveřejňovat ty nové tváře, aby to mělo pro ty nový let's playery nějaký efekt. Protože když tam bude, já nevím, 2000 lidí jako teď, tak to nebude mít pro toho člověkový efekt a vůbec mu to skoro nepomůže. Tak, proto já o tom mluvím de facto od té doby pořád. Dával jsem odkaz na Facebook, aktuálně vždycky jednou za týden, za 14 dní, tam dám odkaz na ten můj článek, kde je všechno, jak se, kde je všechno psané o tom New Community, kde je i to jejich video, odkaz na ten jejich kanál a poprosil bych vás, pokud nebuďte lhostejní a dejte si tenhle projektový jejich kanál do odběru a tím budete informovaný začas, až to propukne to zveřejňování těch nových tváří, tak budete informováni a takhle dáte šanci i těm neznámým, ale nějakým kvalitním. No, doufám, že jsem to nějak vysvětlil, opět si nejsem jistý, ale snad jo. No, já se podívám, máme 14 minut, OK. Já se podívám, teďka zase k mému kanálu. Já jsem vás chtěl tady pochválit vlastně za výborný komentáře, myslím jakoby všeobecně, protože se za tu dobu, že se mi objevili v komentech pod videama, je jedno úplně pod jakým, teď já to nemám nějak rozdělený, že se mi neobjevily žádný vulgární komentáře nebo komentáře typu, že byste se tam hádali jak malí děti, že to mám říct.
za což jsem moc rád, takže tím bych vás chtěl pochválit, že jste suproví a že víte, jak se máte chovat. Jinak pro ty lidi, co by mi tam chtěli psát nějaký hovadiny a prostě vulgarity, tak to já automaticky hnedka mažu. Ale jenom měl jsem tam za tu dobu asi dva, jenom jsem musel smazat, takže tím vlastně je vidět, že mám super inteligentní fanoušky a že jste skvělí, takže velká pochvala pro vás. Tak a teď jsem si tady vybral asi tři komentáře. Jo, teď už tam je pod jakým to bylo videem, ale to vůbec nevadí. Tak, Megacortex 1 mi psal, jestli budu natáčet Survival Games nebo Hide and Seek. Já si nejsem jistý, já jsem na tohle dost velká lampa. Neříkám, že ne, je možný, že to třeba jenom zkusím a natočil bych nějaký videjko jako for fun, jenom prostě z těch serverů. Takže zatím to nevylučuju, ale taky nic neslibuju. Ale je možný, že to zkusím, takže uvidíme. Tak, dál. Mrkev 97 se ptá, otázka do tolku, jo. Jak to vlastně je s těmi psy, co ti štěkají skoro v každém videu? Prostě v pozadí, vím, že i na streamu, že jsem jim vyhrožoval otravou jitrnicí. No, to jsem samozřejmě nemyslel vážně. S těma psama tady u mě se to má tak, že vlastně já bydlím vlastně v baráku, kde nás je víc, že je to dvougenerační byt a prostě horní patro vlastně, kde žije můj bývalý švagr s přítelkyní, tak mají dva psy, ale oni tak chodí společně i stají dolů nahoru ty psy, takže prakticky je taky můžu považovat za svý, že se o ně staráme všichni, ale primárně jsou jejich. Pak tady po baráku nám pobíhá ještě jedna kočka, se jmenuje Tereza, ale ta už tady je asi 8 let nebo 10, to už je strašně stará kočka, ale je to pravá kočka, tyjo, že prostě chodí ven si lovit myši a takový, takže to je super. No a jelikož tady je zahrada vlastně společná jakoby, tak tam občas ty psi běhají, ale ty psi, co vyslyšíte hlavně štěkat, to ty nejsou vlastně tady odsud, jsou sousedovic. Jsou sousedovi psi, co? Sousedí mají asi tři psy, takový prťavý, no a ono občas, když tam proběhne třeba kočka, nebo znáte to, když si chtějí psi pokecat, tak si prostě zaštěkají a já s tím neudělám nic, tak je bohužel občas je slyšet u mě, že někdo zaštěká, nebo občas i ten malej šicu nahoře baráku občas si zaštěká, no s tím já nic neudělám, takže to je tak, na tu otázku bych odpověděl, že s těma psama je to tak, jak jsem říkal. Takže, jo. Teďka je tady otázka ke Galactic Craftu, že kde jsem říkal, že nebudu používat ty sealery, protože schazují ten hrud. Se mě tady ptá, jestli teda budou všude používat ty bubliny. Ty bubble distributory. Ano, zatím to vypadá tak, dokud nevyjde nějaká stabilní verze, která prostě, kde ty sealery budou funkční a nebudou schazovat hru, takže zatím budu používat ty vzduchové bubliny. Tak a teď tady jeden takovej pozitivní, abych doplnil, na ty bubliny se ptal Kubíček, budeš, asi má to dohromady, takže předpokládám, snad jsem to přece dobře. Tak, teď mi tady poslední příspěvek Gluk LP, znal jsem to přece dobře. Jonimo si super let's player, poznal jsem tě od Anselma a fakt nelituju, že jsem na tebe přišel. Jsi prostě dobrý, děkuju, já si to teda moc nemyslím, ale pokračuju dál. Máš na dělání videí talent a fakt mě tvoje videa moc baví. Troufám si říct, že máš lepší videa než nějaký let's player,
který má například 50 000 odběratelů. No, za to děkuju. Já tenhle komentář čtu záměrně právě kvůli tomu konci, co tady Gluk LP píše. Ne, jako já tam nemám potřebu se tady nějako psát samý ty krásný komentáře, co mi píšete, to samozřejmě není jenom Gluk, co mi píše takovýhle komentáře. Já za tyhle skvělý ohlasy moc děkuju. Ale já jsem to hlavně přečetl kvůli tomu konci, co mi tady píše, že se mu zdá, že ty videa jsou třeba kvalitnější nebo lepší než u nějakých těch známých. Ono je to těžké tohle. Je to samozřejmě hodně, hodně subjektivní a je pravda, musím teda upřímně říct, že někteří ty hoši teďka už vlastně jedou na té vlně, že byli na Mainuji a takovýhle ty věci. A od toho se taky odvíjí občas, že těch videa třeba ne, já nechci jmenovat, já to beru tak obecně, že ty jejich videa, že to byly takový, jakoby, to mám takový rychlokvašky, no, to pod tím samozřejmě nechci ani nikoho hejtovat nebo tohle, ale je tu, jsou tu občas takový lidi, kteří bez Mainuji vlastně by byli na tom stejně třeba jako jsem teď já. To je můj takovejhle názor, jmenovat nebudu, samozřejmě já některý ty let's playery z Mainuji sleduju, třeba Nosíka, Roupíka, no ale to bude asi tak všechno. No, tak to by bylo, samozřejmě děkuju za ten krásný koment, já si to moc vážím, nemyslím si, že bych byl něčím výjimečný nebo takhle, ale jsem rád, že mě sledujete a že se vám to líbí. No, já se kouknu, počkat si na ten můj inteligentní seznam a už tady nic nemám. Tak jo, tak to bude dneska všechno. Já doufám, že se vám tenhle talk líbil. Zkusím potom dát nějakou hudbu, aby to nebylo takový suchý, uvidíme. Doufám, že se vám to líbilo, samozřejmě pokud se chcete na cokoliv zeptat, odpovídám na ásku, odpovídám na e-maily, pokud se chcete na něco zeptat, co byste, ne, takhle, špatně, blbě, úplně jinak. Pokud mi položíte otázku tady pod to video, tak já ho samozřejmě v tom příštím tolku přečtu. Tak, možná tam přečtu i jiný, to co mi přijde, ale pokud to napíšete sem pod to video, tak určitě na to odpovím takhle ve videu. To bude asi tak všechno, já vám moc děkuju za poslech, to jo, spíš za poslech, že jo. A uvidíme se u dalšího videa, ať už u dalšího tolku nebo u dalšího herního a já se budu těšit. Ahoj.